Tak Tomáši, máme za sebou tady v Helsinkách vítězný vstup do sezóny. Jaký to byl zápas? Tak určitě to nebylo nic jednoduchého, to jsme věděli, s tím jsme se měli, že Helsinky nebudou snadný soupeř, to se potvrdilo, určitě nám pomohla na začátku ta první branka střelená, pak jsme bohužel inkasovali, což samozřejmě jsme nechtěli, ale musíme nás pochválit za to, že nás to vůbec nezlomilo a vlastně za pár minut jsme na to odpověděli, což ukázalo zase sílu toho mužstva. Na ten zápas jsme se dlouho připravovali, přesto překvapil vás soupeř něčím na hřišti? Tak určitě vás překvapí ten soupeř, je to úplně něco jiného, když se na to připravujete a vidíte to na videu a než když pak nastoupíte a jste tam v reálu, takže určitě to je něco jiného, bylo to těžké, bylo to náročné fyzické utkání a myslím, že jsme to zvládli a fakt bych chtěl všechny pochválit, protože jsme si sáhli samozřejmě na dno a ještě to má sladkou třešeň v podobně vítězství. Už v úvodu zápasu si vstřelil gol. Jaké to je, cítíš se trošku klidnější, že už máš za sebou ten gólový zářez hned na začátku? Určitě mi to pomohlo, jsem strašně rád věřil, už vlastně před zápasem jsem říkal našemu Koničákovi Kastimu, že tam jdu a dám dva góly, že tomu věřím. Dal jsem jenom jeden, musím říct jenom, protože jsem měl na kopačce i druhé a bohužel jsem to vyřešil tou špatnější variantou a já věřím jenom, že jsem se to nechal na další zápasy. S tím k té odvětě je něco, z čeho si vzít třeba poučení, na co se víc připravit do toho zápasu? Určitě, rozebereme se to na videu, je tam spousta věcí, na kterých si sedneme a rozeberem to ohledně té vlastně trojky, co hrají vzadu, nebo vlastně ty nákopy na ty halfbacky, co tam mají rychlí, takže určitě si na to chceme dát pozor, ale jak jsem říkal, máme dobrou výchozí pozici a teď se na to přichystáme a doma jim ukážeme zadět toho loket.